Já jsem si říkala, že už dlouho jsme nedělali takovou prohlídku zahrady. Já tady mám přichystaný tady ty měděné pásky. Za chvilku vám ukážu na co. Jinak teda musím říct, že dneska mají traktoristi rojení, jo? Takhle vidíte. Tady nám pořád jezdí kolem zahrady, takže jestli bude slyšet nějaký rachot, tak je to z toho. A další věc je, že je tady za zatáčkou na hřišti dneska zábava, takže možná nějaký dunění taky bude slyšet, uvidíme. Začneme teda tady u těch květináčů. A v tom prvním, kde ještě nic moc neroste, jenom to tam zatím zlehka leze, tak je lichoře hřišnice, kterou jsem si z minulého roku nechala semínka. A v tom květináči zatím, tak jsou fuchsie, který já jsem koupila na rohlíku. Oni je tam měli ve slevě a 10 kousků takhle už zrostlých fuchsí stálo 70 korun, takže jedna za 7 korun. Za květináčima je kapradí, který bylo na jaře docela omrzlý. A nádherně teda se zpamatovalo, je úplně výstavní. Tady mám teď to, nevím, jak se jmenuje, nevím, jak se tohle jmenuje, ale každopádně se tady tomu daří, krásně to tady kvete. A teď jdeme už k jahodám. Tady mám teda tyhle dva pytle, to už jsem ukazovala loni, jsou z Lidlu. A já, protože prostě teď, jak jsem na mateřský, tak tady máme jahody, ale samozřejmě jahody, když pak rostou, tak se musí sbírat denně. A nechtěla jsem tady kvůli tomu dělat nějaký plantáže jahod kvůli pár rokům, kdy prostě bychom je tady mohli takhle trhat. Takže jsem zvolila tyhle pytle. Musím říct, že na jednu stranu jako něco z toho je, na druhou stranu úplně to nemůžu doporučit, protože ty boční kapsy přes zimu dost vymrzly nebo vyschly, nevím, prostě nejvíc stejně ty jahody rostou nahoře, i když tady v tom pravém pytli, tak jako tady vyrostly i nějaký jahody, nebo přečkaly zimu i nějaký jahody takhle jako ze strany. Jo. A ty jahody tam jsou pěkný, jsou hrozně dobrý, jsou sladký. Ale je to takový, kdybych prostě měla možnost, tak radši budu mít klasický záhony. No, takže je to asi tak k pytlům a jdeme dál. Tady mám takhle teda záhony s kytkama. Tady jsou ty moje vypěstované ze semínek kopretiny, naprosto úžasný. Tady tyhle růžový tykadle, jak já říkám, tak to je dlužicha. A já jsem si kdysi, no před pár lety, není to ani tak dávno, koupila jednu rostlinku, jednu sazenici. A tu sazenici já si vždycky kousek jako odkopnu a zasadím někde jinde. A ona se poměrně hodně dobře rozrůstá, takže já už ji mám teď z jedné sazenice tady. Tady vidíte, jako to je celá řádka tohle. A pak mám tady. A ještě tady na tom kolu, tak tam taky můžete vidět, že mám teda růžový kvítka. No a tady máme jostu, která teda v zimě dost pomrzla, teda v zimě. Tady máme jostu, která teda při těch jarních mrazících dostala dost na frak. Teď tady dokonce koukám, že má úplně jednu suchou větev. Přesto tady pár kuliček je. Takhle, když to vezmu jako ty uvnitř, ty tak nezmrzly. Jináč teda, jako jak tady jezdí, oni tady jezdí jak hovada prostě. Jako. Tady nejezdí 50 kolem nás, to aby se člověk bál vylézt z vrat a aby ho nesejmul nějaký traktor divokej. Takže takhle tady nějaké jako kuličky jsou, no ale na to, jak kvetla na jaře, tak moc toho není. Něco tam bude. Škoda, škoda, protože jako tak, jak kvetla letos na jaře, tak jsem ji nikdy v životě kvést neviděla. Fakt kvetla letos úplně nejvíc a nic moc z toho. No a tady teda, jo, tady vidíte vyndaný moje pasti na ty drátovce. Samozřejmě se žádnej nechyt, brambory začaly klíčit a tamhle teda už brambory lezou ze země. A já tady mám takhle dýně. Co bych tomu řekla? Dýně lezou, myslím si, musím zaťukat, ale myslím si, že ty měděné síťky fakt fungujou, protože kde mi lezly dýně jen tak, bez síťky, tak to sežrali slimáci. Takže jako tyhle dýně, které jsou zasíťkovaný, tak žijou. Akorát, že tady chci ukázat jednu věc. Tady tohle je ta dýně baked potato a vyrostla mi tady jenom jedna. Tady v té druhé jamce zatím nic. A já ještě mám takovou zálohu v květináči, kterou si vždycky dělám, protože zasadím to do země nebo zaseju, ale pak si říkám, kdyby to sežrali slimáci, tak to ještě dám do květináče. Takže já tam mám květináč, to za chvilku ukážu, mám květináč s dýněma, s cuketama a zatím teda ta baked potato taky naleze. Takže si myslím, že ta klíčivost, nevím, jako nechci to samozřejmě nějak hanit, ale zdá se mi, co tady mám takhle zasezených spoustu dalších dýní, takže ta klíčivost je taková jako docela špatná. No, ale tak uvidíme.
A vypadá to zatím jako, jestli ji nesežerou slimáci, tak zatím máme jednu. Takže dobrý, protože by prej měla mít jako hodně plodů na sobě. Takže takhle vypadá dýňoviště, jenom já jsem v tom minulém videu koukala na těch záběrech zblízka. Že to je jako hrozný bordel, ale tohle původně byl kompost a není to teda přesátý. Takže tady jsou ještě takový různý nějaký zbytky větví a tak. No, tady je, tohle ještě můžu ukázat, tohle je šalvěj, kterou já jsem koupila, myslím v Bile, a já už jsem to říkala několikrát. Byla to prostě taková ta klasická kelímková bylinka, která je určená k přímé spotřebě a rozhodně ne na to, aby si někdo zasadil do záhonu. Nedej bože, možná třeba tak na balkon, ale rozhodně, že to prej není určený jako na záhony. A já jsem ji tady zasadila, je to už spoustu let. A tahle šalvěj, ta už nám tady doslova teď zabírá polovinu toho záhonku bylinkového původního, který já jsem teda přestěhovala teď na jinou stranu. A tady ještě zatím, takhle tady mám meduňku. No, takže to je takhle tahle strana. Tak jsme tady u toho mýho květinového kola. Tady ta modrá kytka, tak to je ostrožka. Já jsem tady, už jsem to taky říkala minule, měla jsem tady dvě, růžovou modrou. Růžová v zimě zmrzla, byla tady od loňska, nepřežila první zimu. A já jsem si teda koupila novou. Je tamhle ten chudáček v zemi. Tak uvidíme, jestli to vůbec přežije. Tady teda jsou svíčkovce, které jsou taky od loňska. Ty přežily, vydržely všechny. Teď jsem měla pod minulým tím zahradním videem komentář, že se to jmenuje na Slovensku gaura, ale já říkám, tady je to taky gaura. Ono je to gaura latinsky a česky je to jako svíčkovec, takže já jsem používala to slovo svíčkovec, jakože česky. A tady mám takhle růži. No a tady mám orlíčky a pod nima tady všechny tyhle ty droboučký lístečky, tak to se mi tady vymnožily, vysypaly, vysemenily orlíčky. Takže nevím přesně, jak dlouho to trvá, jestli třeba už příští rok by mohly kvést. Ale z toho mám teda radost, protože oni už tady byli loni. A nevím, třeba loni, teda předloni vlastně už. A tady takhle, tak to je hortenzie, tohle z toho je chudák úplně celá okousaná od slimáku. A tuhle hortenzi, já jsem si vzala z květinářství. U nás je květinářství a oni tam vždycky dávají špatný kytky, které prostě už jsou takový chcíplý, voschlý, tak je tam nechávají na parapetu jakože zadarmo, že si ho můžete vzít. Takže já jsem takhle vzala tu hortenzi, vůbec nevím, co to bude. Není tady asi úplně pro ní ideální místo, kdyby vyrostla do velikosti klasický hortenzie. Ale četla jsem, že hortenzie chce polostín, což tady přes den tady teda svítí, ale odpoledne už to tady kryje ten smrk. Takže zatím jsem jí dala sem, že jí třeba pak v budoucnu bychom přesadili, kdyby se jí tady dařilo. Ale no, uvidíme. Vůbec nevím, co to je, jestli jako, jakou má baru, jestli je velká, malá, nevím. Tamhle. Teď tady mám výpadek mozku a vůbec si nemůžu vzpomenout, jak se jmenují tyhle kytky. Jsou to, já si nespomenu, já to tady dopíšu, ale jsou to teda vždycky kvetou druhým rokem, takže musíte spolehat potom na to, když je zasadíte, takže se jako vysemení a vlastně tam máte drobný malý kytky dole a který vám pak druhým rokem vykvetou, takže já mám fakt radost z toho, já jsem je pěstovala ze semínek, takže já mám fakt radost z toho, že zatím to vypadá, že to funguje a že vlastně první rok, ne, vlastně předloni mi kvetla poprvý. A já jsem ji pak přesadila sem, to polovka se jmenuje, už vím. Takže já jsem ji pak přesadila tady, protože jsou vysoký, krásný, tak jsem si říkala, to bude taková dominanta toho kola. Takže mám radost z toho, že vlastně letos už mám tady třetím rokem kvetoucí topolovky a že vlastně se tady pořád nějak vysemenujou a kvetou a kvetou a kvetou. Takže tady mám takhle bělotrn, to je tenhle bodlák, já vám ho pak ještě ukážu na jednom záhonku. To jsem zase pěstovala ze semínek loni nekvet, on vlastně že jo, až druhým rokem kvete a nevěděla jsem, že je to takový trošku jako monstrum bodlákovitý, že to bude takhle velký, takže možná pak časem je dám někam jako trošku bokem, protože aby to tady nezabralo celý ty záhony. Tady mám teda kopretiny, který jsem pěstovala loni ze semínek. No a tady mám tu dlužicha, která se krásně na podzim zbarvuje barevně ty listy a přes léto nádherně kvete a vypadá to hrozně hezky i v různých květinách nebo jako do vázy prostě natrhat. Jo, tady je další ten bodlák, ten bělotrn. Tady ty listy zatím, tak to je echinacea.
A tady vzadu, tady tyhle, tohle, tohle, tak to je nevěstin závoj. A není to takový ten hustý, je to prostě, jak já vždycky říkám, takový tykadla to jsou. Ale jako nevypadá to tak úplně špatně. Takže to by byl asi tak jo, takže to by byl asi tak tenhle záhon. Tady ještě teďka koukám, tohle vysemenilo se to tady od loňska. To je měsíček, já jsem tady i něco zasela, nějaký krásenky, ale to se teda přiznám, že já jsem právě to nějak nestíhala a dala jsem tady nějaký, tady to ještě není vidět, uprostřed už tam jako něco leze, nějaký krásenky a tady si myslím, karafiáty, ty afrikány jsem tady dala, si myslím, nejsem si teďka jistá, ale no, nasela jsem tady ještě prostě nějaký letníčky. No a od kola s květinama jdeme k dalšímu kolu s květinama. A to je tady, tady tyhle si krabičky, to je pas na slimáky, kde jsem dala trošku granulí, abych to tady musela sypat všude. No a tady tohle to křoví, to se tady taky vysemenilo samo, to je sluncovka kalifornská. Je to, myslím si, že snad jako nějaké, jako že jí má ve znaku i Kalifornie, myslím si, že tuhle kytku. A ku podivu tady na Vysočině se jí docela dost dobře daří. Tady zase máme tykadla, neboli dlužichu. Já to takhle přiblížím zblízka, ať vidíte, jaká je hrozně hezká. Jo, fakt jako, když se pak smíchá s různýma kytkama, třeba s těma kopretinama nebo tak, tak to vypadá hrozně hezky i do vázy a samozřejmě i takhle na záhonku. No a tady mám tohle monstrum, to je ten bělotrn, tady se mu teda ještě daří nějak jako líp než na tom kole. A pak ho budu muset prostě nějak přesadit, protože to je až moc jako tady. A tady další kytka, kterou jsem loni pěstovala ze semínek a to je máčka. Tady už uvidíte, je to taky taková bodlákovka, bodlákovitá kytka. Tady už tohle to možná, kdo to zná, tak poznává. Tady vlastně ten prostředek potom bude modrej. A já tuhle máčku používám na zdobení dortů. On je to takový bodlák a velká výhoda je to, že jak je to bodlák, takže když ho dáte, nebo když ji dáte na dortu kytku, nebo ho ten bodlák, tak ono to nezvadne a nádherně to prostě pořád drží tvar. Nemusíte tomu nějak, já nevím, balit ty stonky do vody nebo jo, krásně to ten dort ozdobí a prostě vám to nezvadne. A já vždycky za těžký prachy to kupuju v květinářstvích a tentokrát jsem se teda rozhodla, nebo loni jsem se rozhodla, že to nebudu kupovat a že si to vypěstuju. Tady mám teda takhle lupiny, tady jedna růžová, ta tady vyrostla sama. A bohužel, oni ty lupiny strašně chutnají slimákům, proto i tady mám tu past. A tady mám ty svoje červené lupiny, vysněný, který jsem si loni kupovala, ty se mi hrozně líbily. A teďka koukala jsem, že tady mají šišky, že ještě vyrostou. Každopádně, když vidíte rozdíl tady mezi tou, která už kvete a těma dle, tak je to kvůli tomu, že tady ty červený mi vyžrali slimáci, ale vyžrali mi takovým způsobem, že totálně jim jako vyžrali právě ty srdíčka, ty středy. Takže jsem ani nevěděla, netušila jsem, jestli vůbec pokvetou, ale teď už se jim tam zase dělají další, takže další květy, takže snad to pokvete a bude to dobrý, snad už to nesežerou teďka. Tak a jsme u rybízu. Rybízy, jakože by byly nějak letos obalený, jak na jaře mrzlo, se říct nedá. Každopádně jako něco tady je, něco tady bude, ale no, letos to nebude žádná jako bohatá úroda. Tady u plotu mám pivoňky, zrovna tady máme poupata, zrovna jsou, oni jsou zrovna odkvetlí. Tady je pár poupat. A ještě vám ukážu na druhé straně bílý pivoňky, který zrovna teďka krásně kvetou. Jinak tady je muchovník. A muchovník, ten teda přežil jarní mrazíky úplně bez jakýchkoliv úhony nejspíš. A muchovník, ten má teda hodně plodů. Mě bohužel moc nechutná, ale asi letos jim vezmu za vděk, když nebude nic jiného. No. Tady jsou takhle další rybízy, červený taky, tady už to vypadá líp, tady asi tak jako nepomrzly, jak na té druhé straně. No a vždycky mi přijde, že zrajou první ty černý až potom. A letos, tady no ještě jsou tvrdý, ale tady normálně už černají rybízy. A tady máme takhle maliny, malin taky vypadá, že bude dost, že ty nezmrzly, tak to, takže to vypadá dobře tohle. Teďka vám ukážu, proč já jsem si tady přichystala tu měděnou mřížku. Protože já jsem tady dala rebarboru letos. Další pokus. A vidíte, co z toho zbylo? Jako tohle? A to jsem tady k ní nasypala ty granule. A stejně to takhle brutálně sežrali. Takže já tam teďka ještě na noc chci dát tu síťku. A tady mám, tady jsou brambory ještě. Ty ještě nelezou, já jsem je dala nedávno, strašně pozdě. A tady
tady jsou pivoňky bílý, ty jsou krásný úplně. Jsou bílý a mají takový růžový střed. Takže ty teď rozkvetly. Takže tady mám takhle pivoňky. A tady máme koryto, tady jsem teda dosazovala ten lomikámen a koniklec. A tak, takže tady je takhle koryto. Kvetoucí koryto. Tak a tady je ta naše levandule, kterou já nestříhám, jak vždycky říkám. Já už jsem v těch videích říkala několikrát, já se normálně bojím, protože ona, i když ji nestříhám a je totálně jako z dřevna těla dole, což takhle uvidíte, když to ukážu, tak to jsou normální klacky. Ale tyhle klacky vždycky naprosto dokonale obrazí a nádherně kvetou. Takže já vždycky se bojím ty klacky ostříhat, abych ji nezničila. Takže tohle jsou naše kvetoucí klacky levandulový. Tady vedle je hosta, růže. Růže, který trošku teda omrzly na jaře. Těm se úplně tak teď nedaří. Tady je ta boubelka, kterou jsem kupovala letos, tak jsem ji tady zasadila. Uvidíme, jak se jí tady bude dařit. No a tohle jsou taky mini karafiátky. Mini karafiátky skalkový a ty úplně nádherně voní. To je fakt tak krásná vůně. Tady máme tymián nebo mateří doušku. Já jsem ještě něco zapomněla. Já jsem ještě chtěla ukázat ten rozmarín. Tenhle rozmarín, to je ten, co jsem kupovala loni. Mrazuvzdorný rozmarín. A normálně on fakt žije. A je fakt, nevím, 10x větší, než když jsem ho sázela. Takže z toho mám fakt radost. A teď se kouknem tady na nějakou zeleninu. Tady máme rajčata. A rajčat teda z pěti, to je od růda Karla, jsou to teda ty balkónový nebo do nádob. Tak mám 4. Můžete vidět, že ještě tady tohle z toho jako boční je takový retardovaný, protože prostě nálet slimáků. Takže jedno sežrali totálně a tady to sežrali jako tak nějak, ale možná se zpamatuje. No a tady mám foliovník, tady mám teda melouny, vpravo vzadu jsou okurky, ty jsou ty dětský melouny a ty jsem tam sázela rovnou ze semínek a tady jsou ty dva moje roubovaný. Tady je nějaká ta chili paprika, tady tohle je to vysoký je beraní roh a tady je ta směs z mlínku na koření, jak já říkám. Takže docela se tomu daří. No, tady jsem ještě vedle toho do toho hrnce dala nakládačky. Tady ten květináč dlouhej vpředu, to je ta moje záloha. Jak jsem říkala, když mi něco sežerou slimáci, tak ať mám ještě aspoň něco. Takže všechno tam leze, kromě té baked potato. Tady ty 3 květináče v řadě. To jsou balkonový rajčata bajaja. Ty taky navštívili slimáci, ale naštěstí už jako se nějak zberchali a vypadá to dobře. Tady vzadu jsou papriky. Jedlí jako nepálivý, ale normálně jedlí. No a tady mám ty svoje 2 melouny. A dneska teda jsem se docela lekla, protože ten jeden meloun, on se jakoby takhle se dá říct, vypadá to, že se zlomil v tom místě roubování. Ale on je to úplně pevný, jo. Takže doufám, že prostě jenom se takhle vohnul, že nechce růst nahoru a jen si lehnul do boku a teď poroste. Tady ten meloun, který je v tom větším hrnci, tak ten je menší a no uvidíme. Ale každopádně zatím oba dva rostou a no uvidíme, jestli z toho něco bude. A poslední část zahrady a to jsou moje zeleninové záhony. Tady máme teda červenou cibuli, předtím pažitku. Tady tohle je zelená hladkolistá petrželka, která letos teda už je druhým rokem, takže buď to na semínka, anebo já ji sklidím, něco nasuším a místo toho dám zase něco jiného, protože já už mám zase tou další. Ona vždycky právě takhle tím druhým rokem vykvete a už nedělá ty listy, ale spíš jo, takhle, prostě nemá tam skoro vůbec žádný listy. Má jenom květy a takový šlahouny různý a tak. Tady vpředu máme lesní jahůdky, tady takhle vždycky chodí Áďa. Zatím hrášek, ten začal dneska konečně kvést. No, tady jsem zredukovala libeček, to jsem ukazovala, že jsem ho jako hodně vybrala, takže libeček, přes toho tam je spousta. Tady je estragon, tohle je estragon a nevím, jestli jsem to říkala, právě, že ten byl obrovský vždycky. A z denda, loni na podzim, z okapu, z vetrouru, přesně jako tady, jak je to vyschlý. A ta voda ho totálně podemlela, takže já jsem pak na jaře zjistila, že ten estragon je úplně jakože vymletej vodou a měl úplně vypláchnutý kořeny a vlastně z části uschnul a tohle se zpamatovalo, takže roste dál. Vedle toho, tady tyhle, to je sečka, cibule, to asi bude nejspíš na podzim. Já jsem to letos zkoušela poprvé, úplně to jako neznám, nevím co s tím, takže to asi bude nejspíš až za delší dobu. A sečka, to je jako vlastně jarní cibulka, něco by to mělo být. No. Tady je zase hrášek. Tady mám takhle hromady
hromady hřmánku. Tady tohle zelený zatím je máta. Vlezu. A tady u zdi mám teda záhon. Už je docela tma. Doufám, že to nebude nějaký špatný ten obraz. Ale tady vzadu mám teda dvě růžičkové kapusty. Tady předtím jsou cukety a vpravo vzadu je kadeřávek. Takže takový cuketoviště. No, tady mám česnek. Na ten jsem koukala. To zítra už musím začít nějak řešit. Nebo to. Má už tyhle ty květy. A to je potřeba odstranit. Tyhle květy můžete prostě použít na výborný, jsou třeba jako fazolky na kyselo, místo fazolek, nebo z toho třeba udělat pestu zeleninový, nebo prostě nebo do Číny třeba je dát, jo? Jako zelenina, nebo nemusíte tam dávat česnek, stačí tam nasekat tyhle květy. A vzadu zase máme hřmánek, ta krabice dole, tak to je zase past na slimáky. Tady mám takhle nádherný špenát. A tady jsou takhle rajčata. Rajčata vypadají jako docela dobře, no, jsou ještě malý, ale kolik jim je? Měsíc a kousíček. A ještě byly v pytlíčku, takže dobrý. No, takže takhle zatím mám saláty. Saláty trošku jako jak furt pršelo. Jsou zabušený do země od deště. Tady tohle jsou římský, ty vypadají líp. Tohle to jsou ledový, ty teda jsou křehčí, ty vypadají hůř. A zatím už mám vyjednocenou mrkev. Tady mám rukolu, která letos je nějaká jako strašně jde do květu, tak to asi budu muset ostříhat. A tady jsou borůvky. Borůvky se mi podařilo zachránit, to mám radost. Ty jsem zakrývala, když byly ty mrazíky, tak jsem je zakrývala. A fakt na tom ty borůvky jsou, takže z toho mám radost. No a tady už jsou fazole Blauhilde. A už takhle, sice taky demoluju je slimáci, ale zatím to vypadá, že z toho něco bude. A ještě takhle ukážu ty borůvky, jo? Že fakt na tom něco je, nebo něco je tam docela dost borůvek letos, takže mám radost, že jsem je zachránila a že nezmrzly. No a já se jdu teď podívat na ten česnek. A jak poznat, že česnek už začíná zrát, nebo že už se to blíží? Jsou dva druhy česneku, musím říct na začátku. A to paličák a nepaličák. Ten nepaličák, ten si začíná lehat, začíná žloutnout mu ta nať a je to podobný jako u cibule. Ale ten paličák, tak ten má takhle prostředkem té palice. Mu vede fakt jako tlustý stvol, tlustá tyčka. A ten si nelehá. No a to, že už se to blíží, poznáte tak, že on takhle nasadí ty květy, nebo tyhle ty kopa cibule. To, že teda už je zralý, poznáte podle toho, že tyhle konce, tyhle květy, nebo cibule se začnou narovnávat. Tady jde krásně uprostřed vidět, jak je to zatočený. Ale zároveň tahle pacibule ten česnek vysiluje. Takže já teď udělám to, že všechny tyhle pacibule ostříhám a nechám tady jenom takovou jednu kontrolní, protože poznáte, že ten česnek je zralej tak, že tyhle zatočený konce se začnou narovnávat. Oni se většinou pak začnou narovnávat jako i ty ustřížený části, ale je lepší si tam nechat teda jeden takový kontrolní, na kterým pak poznáte, že ten česnek je zralej. A to bude teda ve chvíli, kdy se tyhle zkroucený konce narovnají. Takhle vypadají teda ostříhaný ty konce česneku a tohle teda v žádném případě nevyhazujte. Tohle totiž je úplně stejný jak zelený fazolky, akorát, že to má česnekovou chuť, takže normálně to můžete použít. Já třeba zítra mám v plánu dělat čínu a přidám určitě do té číny. A výborný je to jako fazolky na kyselo. Kdo máte rádi česnekovou chuť, tak prostě fazolky na kyselo se smetanovou omáčkou a místo těch fazolek dát tady ty česnekové výhonky. Tak to je výborný. A nebo můžete si to třeba zamrazit, nakrájet na menší kousky, zamrazit a pak takhle přidávat do jídel třeba do číny nebo do bramboračky. No, jak budete chtít. Ale jako každopádně tohle nevyhazovat, to je moc dobrý. A protože už jsme sklidili všechny řetkvičky, co jsme měli, tak já jdu ještě vyset řetkvičky. A právě jsem chtěla dát takový tip, protože vím, že by to někdo říkal, nějaká kamarádka se mě právě ptala, že taky zasela řetkvičky, ale že jí hnedka vykvetly, že se vůbec neudělaly ty bulvy. A právě důležitý je, když budete teď takhle, jak už je teplo, set řetkvičky, tak musí být celoroční. A když zasejete řetkvičky, které tohle označení nemají, a naopak vzadu, takhle uvidíte, že se sejou třetí, čtvrtý měsíc a potom osmý měsíc. Takže ty mají prostě rádi chlad a vadí jim to teplo, nebo vadí.
Právě, že když je dáte v teple, do hlíny, do země, tak oni pak jdou hnedka rovnou do květu a neudělají ty bulvy. Takže zasít normálně můžete, ale musíte mít tyhle celoroční, který tady vzadu je to napsáno, 3. až 8. měsíc můžete ven bez problémů set kdykoliv a dřív teda do nějakého skleníku, foliovníku, 2. plus 3. měsíc. A další věc, kterou já jdu dneska udělat, protože my tady teď 5 dnů nebudeme, tak je to, že já jdu ořezat, sesbírat tady ten špenát výstavní. Je to teda odrůda moje nejoblíbenější, která se jmenuje Sacramento a on je prostě boží. Když se takhle kouknete, jak je vysoký, má třeba jenom voda 40 cm a nejde do květu. Já ho tady postupně sbírám, otrhávám, ale teď, jak tady 5 dnů nebudem, tak ho zase celý jako ořežu a přeleju ho horkou vodou, spařím ho a dám si ho zamrazit po kostkách do mrazáku. No a myslím si, že už můžu dát takový první svůj poznatek tady s těma měděnýma síťkama z Lidlu, který já říkám malý poznatek, protože já je mám letos poprvý. A tady teda to jsou záhony s cuketama, a teda s cuketama, s dýněma. A nasypala jsem tady i trochu granule. A nějaký cuket, proč říkám cukety? Nějaký dýně jsem tady nasela i jen tak a rostly bez těch mřížek. A všechny ty, které neměly mřížku, tak jsou pryč, prostě jsou sežraný. Všechny ty melouny, všechno. A naopak, všechny tyhle ty dýně, které jsou teda zamřížkovaný, tak normálně nejsou bez okousaný. Já to musím zaklepat, protože to je úplně neskutečný. A jediný takový mínus je, že jak často prší, tak ta síťka jakoby se zabahní. Takže občas ji vyndám, oklepu a dám ji tam znova. A tady mám rebarboru, která teda byla den ode dne menší, menší, víc okousaná, víc sežraná, i když kolem ní jsem nasypala kolečko granulí. A teď před dvouma dnama jsem tam dala tu síťku. A normálně má tady už takovýhle list, který ji roste a vůbec není okousaný, takže to snad ta síťka se mi zdá, že funguje líp než ty granule. Aspoň tady u nás. Jo, takže jako asi dobrý, no já jsem nevěděla, jestli to nebyly vyhozený peníze, vyhozený 200, ale vypadá to, že jakože dobrý, jo, že se to prostě nemusí doplňovat a že to fakt funguje, že prostě potom nechtějí lézt. No a tady ještě můžu ukázat, jak během 2 dnů nám takhle krásně nakvetla ta pivoňka a tak nádherně voní. Nádhera. Škoda, že to vždycky vydrží jenom krátce na jaře, no. No a teď už jen pořádně vyprat špenát, obrat z něj stopky, znovu ho vyprat, zalejt ho horkou vodou, nechat ho teda spařit, potom ho scedit a dát do tvořítek na led. A máme takový další zásoby do mrazáku, sice se to vždycky strašně smrskne, no ale je náš. Never thought it would be so hard. I grew up without a scar. Just living my life with no big worries. And I've always known what I want. Just didn't know what came along. Finding myself a much less happy. Back in the days I used to dream about one day. A life so amazing. Not everyone judging me. Don't wanna care about